Odbor ekologie a veřejného prostoru druhým rokem pořizuje pro obyvatele Liberce domácí kompostéry. Letos jich bude k dispozici ještě víc. Byl o to takový zájem, že jsme v letošním roce zažádali o celou tisícovku kompostérů, takže občané mají možnost se nám ještě přihlásit, protože v současné době evidujeme asi 700 žádostí. Občané mohou žádat přes podatelnu, kde dodají jednoduchý formulář, který je ke stažení na webových stránkách města Liberce pod odborem ekologie a veřejného prostoru, anebo mohou napsat rovnou na e-mail. Kromě kompostérů začal magistrát na několika místech ve městě řešit seče a úpravu zeleně. Převážně na takzvaných jedničkových plochách, což jsou plochy parků a parkově upravených ploch v centru města. Na sídlištních plochách jsme zatím seče pozastavili, protože bohužel nám přetrvává sucho a trvalý travní porost nám zatím neroste. Všechny seče pak závisí na počasí. Například loni se kvůli tomu řada z nich pozastavila.